Pánové, vítám vás u mého dalšího videa a dneska pro vás mám pár tipů, jak se vhodně obléct na pracovní pohovor. Právě protože pohovory jsou a budou stále aktuální téma, tak věřím, že vám pomohuje zvládat opoznání lépe. Protože se dneska zaměříme na první dojem a ten je u pohovoru to nejdůležitější. Skoro. Takový personalista si o vás udělá obrázek během pár sekund. Ještě nestínete ani promluvit a on si vás už nikam zaškatulkuje. A může to být třeba tam, že si řekne, tak tenhle nemá šanci ani kdyby z něj padly zlatý vejce a vy máte prostě smůlu. Samozřejmě, že trošku přeháním, ale plus minus to takhle funguje. Takže pro vás je životně důležité udělat ten nejlepší první dojem, jaký můžete. A k tomu vám právě pomůže dobře a vhodně zvolené oblečení. A znáte to sami, jdete po ulici, uvidíte týpka v oblečeného neoblečeného, dredy, rasta čapku, červený oči a hned je ve škatulce smažka. Přitom to vůbec, ale vůbec nemusí být pravda. Chlápek má prostě jenom rád reggae a červený oči má, protože zrovna karel cibule. Na druhou stranu jde uvidíte chlápka v dobře padnoucím obleku, aktovka, breličky, a první, co vás napadne, je smažka? Na ne. A přitom si třeba doma moc rád připaluje. Vidíte to všude. Například taková přeměna bezdomovce na právníka. Stačí někoho ostříhat, umejt, hodit na něj krásný oblek a hned je to jiný člověk. Samozřejmě, to, co má člověk v hlavě, to už je něco jiného. Jenom možná škoda, že nejdřív jde vidět to oblečení. Takže, pánové, zdání klame. Vy samozřejmě nejdete na pohovor nikoho klamat, lhát nebo něco zakrývat, samozřejmě v rámci mezí, ale vy jdete na pohovor se prezentovat tak nejlépe, jak jen dovedete. Protistrana vás vůbec nezná a vy se mu musíte ukázat v tom nejlepším světle. A to oblečení to je prostě zásadní. Co se tedy týče oblečení na pohovor, tak určitě nemůžete přijít ve smokingu. I když smoking je to nejlepší oblečení, který můžete mít ve skříni, tak na pohovor se musíte a to zdůraznuju obléknout adekvátně k té pozici, na kterou se hlásíte. Také by mělo oblečení co nejvíce korespondovat s firmní kulturou a s tím, jak se lidé v dané firmě oblékají. Takže pokud máte známí, kteří tam dělají, tak se jich zeptejte, jak se tam oblékají, nebo to prostě odhadněte. Je totiž jasné, že jinak se oblékají lidé v bance, ve financích, manažeři, obchodníci, jinak se oblékají třeba programátoři, hasiči, kamionáci. Třeba si představte, jak by přišel kamionák na pohovor v kvádru. To by vypadalo přinejmenším divně. Pokud se hlásíte na pozici, kde očekáváte, že váš pracovní oděv se bude skládat z košile, z kravaty a z obleku, tak se oblekněte na pohovor úplně stejně tak. Smoking, jak jsem říkal, nechte doma a oblekněte se v duchu business. Takže tmavě modrý oblek, třeba bílá košile, tou nic neskazíte, ale může být i pastelová. K tomu pěkné hnědé kožené polobotky a hnědý pásek, ať to ladí, a nějakou business třeba pruhovanou kravatu. Motýlka, kapesníček dosaka, ozdobu do klopy nebo barevné ponožky nechte třeba na později. Na pohovor kterou byste určitě neměli vypadat jako páv. Určitě nemusím připomínat, že vaše oblečení a boty by měly být vždy perfektní, to znamená čisté a měly by vám sedět bez výjimky. A váš outfit můžete doladit decentními hodinkami a aktovkou a bude to tutovka. A pokud se budete hlásit na pozici, kde není striktně vyžadován jednobarevný oblek, tak zvolte nějaký business casual. Třeba nějaké bavlněné činnosti, klidně neformální košily, k tomu sportovní sako, kravatu už nepotřebujete, takže postačí rozhalenka a zase nějaké pěkné kožené polobotky a k ním padnoucí pásek. Samozřejmě oblečení by mělo být v tom nejlepším stavu, jakém být může. Ve vlastním zájmu si nemůžete dovolit přijít na pohovor s košilí od marmelády a tak podobně. Pečlivě dbejte na všechny detaily, protože právě na detaily se ostatní zaměřují. Pokud se budeme bavit o nějakých dalších pozicích, kde to oblečení není až tak důležité, tak stejně byste měli přijít nějak neutrálně oblečení. Takže tričko skupiny kis nechte doma. Ne, že bych měl něco proti kysákům, ale někdo mít může. Takže na to bacha. Volte klasický polotričko nebo neformální košily, nějaký svetr třeba, určitě se vněte nějaký mykně s kapucí a tak podobně. Vezměte plátěné kalhoty čínos, v krajním případě tmavé džíny a nejlépe hnědou koženou obuv. A pokud tyhle věci v šatníku nemáte, tak byste se měli možná trochu zamyslet, zda ten váš šatník trošku nerozšíří. Dejte vidět vašemu možná budoucímu zaměstnavateli, že opozici máte zájem tím, že nepřijdete oblečený jako v pátek do hospody. V každém případě musíte přijít ráno vysprchovaný, ať nemáte problém s pocením. Mít upravené vlasy, nechty, ruce. Buďte prostě fresh. Toto jsou také věci, které ovlivní personalistu v úsudech, za vás vezme nebo ne. Musíte se zalíbit právě jemu a pokud se mu zalíbíte, on už vás na vaši požadovou pozici protlačí. Také pozor na vůně, nějak to nepřehánějte, všichni okolo vás nemusí padnout. A jedno, jak máte drahou uňavku, nikdy méně znamená opravdu více. Pokud máte problém s pocením, tak antiperspiranty jsou dobrá volba. Co se týče materiálu oblečení, tak se určitě vyhněte nějakým polysterovým umělohmotným vláknům, ať už u košil, u obleků, svetrů a tak podobně, protože v těchto věcech se budete cítit jako v pekle. Není nic horšího, než se při pohovoru cítit jako v sauně. S takovým pocitem opravdu dobrý dojem neuděláte. Vyhněte se nějakému přehnanému vrstvení a vezměte si to, co je vám pohodlný. Samozřejmě všeho s mírou. Vím, že pohodlný jsou tepláky a vytáhný tričko, ale vysrady předchozí to není dobrá volba. Na pohovor musíte přijít sebevědomě. Nemáte se absolutně čeho bát. Samozřejmě některé pohovory mohou být nepříjemné, ale vy si musíte uvědomit, že vy tam nejdete prosit někoho o chleba nebo o něco takového. Vy tam jdete, protože oni vás potřebují. Snažte se působit přirozeně, autenticky. Také dejte pozor na podání ruky. Ruku podáváme přímo, sebevědomě. Žádná chcíplá ryba to je to nejhorší, co můžete udělat. Mějte v hlavě, že pohovor se bude odehrávat rovný s rovným. Vždyť ten personalista je taky jenom člověk, takže no stres. No a když to na pohovoru nevíde, tak to vůbec nevadí, protože máte to nejcennější a to je zkušenost. A víte, jak se na těch pohovorech chovat lépe, co udělat jinak, co naopak neudělat a tak dále. Také se při vstupu do firmy neculte nebo nesmějte na celé kolo. Tvařte se přirozeně, ale zase neznuděně nebo naštvaně. Pousmát se určitě můžete, ale žádné americké úsměvy a přehrávání tím nikoho neohromíte. Myslím, že to pro dnešek už stačí. To důležité oblečení jsme si řekli a teď už je jenom na vás, jak vy se s tím poperete. Nicméně přeju hodně štěstí a u dalšího videa které si nenecháte ujít na